ty šaty, ale... Dáš to sem? Co tam je, holky? Co je? No vy jste se zbláznili, nebo co? Nechte toho, sundej ty šaty. Prosím tě, to je strašně, jak se k sobě chová. Tak si to představte, ten Danda zažaloval poslance Peloucha. A to je dobře nebo špatně, tatínko? Tak ona mi bere šaty a ty mě ještě bije. S tím žehlím, nechte toho. Ona mi zlomila ruku. Tak si moje, já ji zabiju. Já ti taky zabiju. Ne, já spíš myslel, že Pelouch zažaluje Dandu. Ano, tatínku. Tak, vyslíkej se.